Hromnice se slaví 2. února mezi prosincovým zimním slunovratem a březnovou jarní rovnodenností. Již jsou prvním svátkem jara a váže se tím spousta lidových tradic, pověr zvyků i pranostik. Lidé v Mladé Boleslavi mohli svátek Hromnic oslavit v městském středověkem paláci templ. Svátek Hromnic je starý svátek, který slavili už dávní předkové keltové germáni slované. A potom postupně ho slavili samozřejmě i křesťané. Je to svátek v podstatě probouzející se přírody, návratu jara, slunce takže byl spojený i s srozením jehňa, s probouzením medvědů, takže už vlastně, že ta příroda se vrací zpátky k jaru. Hromnice v prostorách templu si užili hlavně děti, pro ty byly připraveny zajímavé tvořivé dílny. Sázíme jarní cibuloviny, zdobíme květináče, děláme různé kytičky z papíru nebo ptáčky z vlny, různé výrobky ze sena. Takže i tímto se snažíme připomenout už blížící se jaro. Zapomenout nesmíme ani na pranostiky. Tu nejznámější, spojenou s hromnicemi, zná asi každý z nás. Samozřejmě na hromnice o hodinu více, ale já bych chtěla připomenout spíš rčení na hromnice, píce polovice a půl krajice. A to souviselo s tím, že vlastně už byla ta zima dlouhá, už docházela vlastně potrava jak, jak pro lidi, tak pro zvířata a lidi se na to jaro opravdu těšili aby vlastně už měli za další obživu. Mezi lidové zvyky na Hromnice patřilo také pečení kulatých koláčů, které připomínaly tvar slunce. Svátek byl také spojen s ochranou před ohněm, bouří a bleskem a v tento den se světily svíčky Hromničky. Bohumil Horáček, první Boleslavská.